Dobrý den, přátelé. Dostali jsme se do druhé poloviny týdne, je čtvrtek 19. ledna. V tento den má svátek Doubravka. Kouzelné to slovanské jméno pro ženy se jsi dívky. Právě Doubravka bydle významu svého jména měla tančit na paloučku dubového lesa nebo pít z průzračné studánky. Je potěšující, že po pondělním ctiradovi tu zase máme jméno slovanského původu. Doubravka je ženským křesním jménem, které existuje také ve variantě Doubrava. Toto ženské křesní jméno požívá té výsady, že nemá mužský protějšek. Jméno pravděpodobně pochází ze slovanského slova Doubrava a jedná se o označení pro dubový háj, doubí nebo dubinu či les. Doubravka se tak dá významově interpretovat jako lesní žena. Za připomenutí stojí, že Doubravka byla první polskou kněžnou. Doubravka, také Dobrava, žila v 19. století a byla dcerou českého knížete Boleslava I. z rodu Přemyslovců, posléze manželkou zakladatele polského státu Měška. Doubravek můžete u nás potkat 242. Toto číslo ji staví na 474. místo v oblíbenosti u nás. A k doubravkám a dobravám, které dnes slaví své jmeniny, ještě přidejme Knut, Sáru a Dionýziuse, kteří mají dnes také vyhrazeno místo v kalendáři. A všem tedy popřejme vše nejlepší. Teď se přesuneme k našemu malému historickému okénku. V roce 1354 Karel IV. osvobodil pražské obchodníky od cel vybíraných v německých městech zemí říše. Doplňkem pak 10. března císař nařídil, že praští kupci mají mít stejné svobody jako kupci norimberští. Roku 1924 začal vycházet obnovený časopis Československé církve evangelické Český bratr. V roce 1942 Reinhard Heydrich zrušil v uvozovkách občanský výjimečný stav protektorátu. Státní prezident Emil Hácha současně jmenoval novou protektorátní vládu. Premiérem protektorátu Čechy a Morava se stal Jaroslav Krejčí. V roce 1945 rudá armáda osvobodila Prešov a Košice a v témže roce státní prezident Emil Hácha jmenoval poslední vládu protektorátu Čechy a Morava. Premiérem se stal Richard Bínert. Nemýlím-li se, tak to byl druhý děd Terezie Kaslové, bojovnice za práva prvního Ferdinanda Peroutky. Tím prvním se vytahuje, o tom druhém radši nemluví. Asi ví proč. V roce 1969 zemřel Jan Palach na následky těžkých popálenin z 16. ledna. O tom jsme mluvili už v pondělí. V roce 1993 se Česká republika a Slovensko staly členy Organizace spojených národů. A v roce 2007 se nad Českou republikou přehnala bouře Kiril. Teď přidám dvě pranostiky, které se váží k dnešnímu dni – na první praví na svatého knuta přichází zima krutá. Ta druhá jeli na svatého knuta teplý den urodí se hodně obilí. A na závěr úvodního slova dnešního monitoru zbývá jen dodat, že v Klementínu k tomuto dni naměřili nejvyšší teplotu v roce 2007. To bylo 15,1C a nejnižší v roce 1942 kdy teploměli ukázali minus 19 stupňů Celsia. Úvod dnešního monitoru je úspěšně za námi a my se můžeme vydat do mediálních vod, jak našich, tak i zahraničních. Dnes začneme portálem CZ24 News. Noční můra NATO. Radioelektronický sledovací systém Murmansk BN. V arzenálech ozbrojených sil Ruské federace se nacházejí zbraně, které generálům nejmíru milovnějšího vojensko-politického bloku způsobují skutečnou hrůzu a trvalé bolesti hlavy. K takovému vývoji domácího obraného průmyslu je třeba přičíst komplex radioelektronických protiopatření Murmansk BN. Již ve fázi testování prototypu byly k tomuto komplexu REB upnuti nejen vedoucí představitelé Severoatlantické aliance, ale i celý politicko-vojenský okruh kolektivního západu, což se samozřejmě jeví jako zcela logické. S bezmocným vztekem sledovali, jak byl vytvořen a ruským ozbrojeným silám dodán krátkovlný pobřežní systém, elektronického boje schopný zcela ochromit fungování elektronických systémů zbraní NATO, aniž by je fyzicky zničil. Vážné znepokojení kolektivního západu, které se stalo obecným, nejstručněji formuloval jistý Javier Roff, který jeho hlavní teze nastínil na webstránkách francouzského internetového zpravodajského serveru Atlantico. Podle jeho názoru je vysoce efektivní práce tohoto systému elektronického boje schopna zneškodnit nejen všechny moderní vojenské cíle, včetně námořních a leteckých základen Severoatlantické aliance, ale i čistě civilní objekty. Je třeba přiznat, že jeho obavy mají několik opodstatněných důvodů, z nich za jeden z hlavních je třeba považovat dosah systému Murmansk BN který činí asi 5000 kilometrů, přičemž v podmínkách ideálního přenosu signálu dosahuje až 8000 km, což pokrývá nejen celou západní Evropu, ale i značnou část vodní plochy Atlantického oceánu. Podle internetového portálu INOSMI se tvrzení západních expertů o absolutní paralýze a nemožnosti včasné reakce sil na to umístěných v západní Evropě, jak potvrzují, se zakládají na pravdě. A to zase znamená, že pícha amerického leteckého průmyslu, jak Pentagon označuje špičkový stíhací bombardér páté generace Lockheed Martin F-Lightning 2, by byl zcela zbaven satelitní komunikace, která je pro něj životně důležitá a bez níž prostě nemůže zlétnout. Je zajímavé, že Javier Rov, který připouští, že kolektivní západ musí tolerovat vlastnictví supermoderních zbraní Ruskou federací jako dědičkou jedné z velmocí studené války, jak je uvedeno v úvozovkách, má pravdu, když vyjadřuje znepokojení nad perspektivou rozmístění systému elektronického protiopatření Murmansk BN ve zvláště zranitelných oblastech Ruska. Jako klíčový zdroj svých obav expert uvádí přítomnost těchto systémů v ochranných konturách Kaliningradské oblasti, Krymského poloostrova a Kerčského průlivu. Zamysleme se nad tím, zda jsou obavy generálů z Murmanska oprávněné a aktuální. Slibný krátkovlný pobřežní systém elektronického boje Murmansk BN, který byl předán vojskům v roce 2014 severní flotile, se nepochybně zásadně liší od všech dříve přijatých systémů elektronického boje v ruských ozbrojených silách. Především proto, že se jedná o výkonnou strategickou zbraň, která je schopna oslepit a omráčit inteligentní zbraně a průzkumná zařízení na vzdálenost 6,5 krát větší, než mají její zahraniční konkurenti. Klíčové cíle nového pokročilého systému jsou definovány radiotechnické prostředky a samozřejmě komunikační linky lodních a leteckých skupin. Mimochodem, Murmansk BN zcela potlačuje mobilní komunikaci VHF, UHF, satelitní vlny a rádia přítomná v oblasti pokrytí. Zařízení krátkovlného komplexu Murmansk BN, které funguje v automatickém režimu, schromažďuje, zpracovává a klasifikuje údaje o zdrojích krátkovlného záření a zároveň určuje jejich typ a požadovaný rušivý výkon, aby bylo zajištěno jejich co nejúčinnější potlačení. Víme, že krátkovlné pásmo je tradičně využíváno systémy, které zajišťují komunikaci pro posádky hladinových lodí a letadel nacházejících se ve velkých vzdálenostech od sebe. Logickým závěrem tedy je, že provoz systému elektronického boje Murmansk BN je schopen narušit komunikaci mezi letadly, válečnými loděmi a pozemními jednotkami Severoatlantické aliance nejen ve střední a východní Evropě, ale také nad vodami severozápadního Atlantiku, Balckého a Černého moře. Slibný krátkovlný pobřežní systém elektronického boje Murmansk BN dnes využívá v Ruské federaci několik středisek elektronického boje rozmístěných na západě. Je to Kaliningrad, východně pavlovsk Kamčatsk, na jihu Krym a na severu Murmansk. Hlavním důvodem nočních můr našich proklamovaných západních partnerů v ovozovkách partnerů je však to, co se jich přímo týká. V tomto případě se jedná o komplexy radiot elektronického boje nasazeného 841. samostatným střediskem radioelektronického boje Baltské flotily a 475. střediskem radioelektronického boje Ruské Černomořské flotily. Tento faktor je příčinou anomální aktivity námořních a průzkumných letadel NATO ve vodách Černého a Baltského moře. Tato situace má však pro ozbrojené síly Ruské federace také druhou velmi cenou stránku. Intenzivní letecké a námořní síly Severoatlantické aliance provádějí radiový průzkum v bezprostřední blízkosti ruských hranic, což dává specialistům ruských leteckých a radiových průzkumných jednotek zařazených do krymského a kaliningradského uskupení jedinou možnost doplnit a aktualizovat databázy prostředků používaných potenciálním nepřítelem. A samozřejmě organizace praktického školení pro personál. Jedinečnost Murmansk BN spočívá především v jeho univerzálnosti, neboť se jedná o komplex, který umožňuje radiový průzkum a elektronické potlačení zároveň. Podle odborníků v oboru nemá ruský komplex zahraniční protěžky, pokud jde o řadu charakteristik, jako je rozsah pracovních frekvencí, velikost banky signálních dat, rychlost skenování a potlačení frekvencí. Nejen to, ale žádná země moderního světa nebude schopna vytvořit něco více či méně podobného v průběhu několika příštích desetiletí. Murmansk BN potřebuje k přepravě sedm nákladních automobilů Kamas a jeho anténní komplex je umístěn na čtyřech 32-metrových teleskopických věžích. Proto se 72 pracovních hodin potřebných pro jeho nasazení nezdá příliš dlouhých. Pro vyřazení navigace a komunikace, stejně jako pro úplné vyřazení elektronického vybavení letadla nebo nepřátelské lodi, potřebuje komplex několik minut. Od těch by nezvaní hosté, jako je vlajková loď 6. flotily USS Mount Whitney a americký torpedoborec USS Ross, nebo britský torpedoborec Defender, kteří se vyznačují provokacemi v ruských teritoriálních vodách, Měli brát tento velmi nepříjemný faktor v úvahu. Konec konců, fungování všech systémů, které se ocitnou v akčním poli Murmansk-BN, bude mírně řečeno obtížné. Jeho hlavním úkolem je však zničení informačního pole nepřítele a následné vytvoření překážek pro operační příjem anebo přenos cílových velitelských údajů. Hlavním cílem těchto komplexů jsou systémy jako globální krátkovlný komunikační systém Spojených států, který zajišťuje komunikaci pro velení a řízení nejen lodí a letadel Pentagonu, ale také vzdušných a námořních sil spojenců Severoatlantické aliance. Vážné obavy trvale upadajícího hegemona jsou v tomto případě o to větší, že rovnocenou náhradu stávajícího systému jsou pouze kabelové komunikace odolné proti rušení. Závěrem, je zřejmé, že všudy přítomné obavy kolektivního západu jako nikdy předtím by měly být přirozeným výsledkem práce domácího vojensko-průmyslového komplexu, zatímco posílení ruských vojsk v Kaliningradské enklávě a na Krymské poostrově komplexem Murmansk BN je rozhodujícím faktorem při vytváření Balsko-Černomorské čepice která zaručí ochranu těchto území před prostředky radiového průzkumu nejmíru milovnějšího politického a vojenského bloku. Zcela jistě jste včera zaznamenali, že se v našich médiích objevila zpráva, že na Ukrajině poblíž Kijeva spadl vrtulník. Moc se toho z mainstreamových médiích nedozvíte, Ovšem o kvalitě tohoto zpravodajství svědčí například poslední odstavec této zprávy na novinkách. Po upřesnění informací, po provedení identifikace, bylo na místě havárie vrtulníku nalezeno 14 mrtvých, mezi nimi bylo jedno dítě a rovněž 9 lidí, kteří se nacházeli na palubě, uvedlo odpoledne tiskové oddělení DSNS podle serveru Ukrajinská pravda. Dalších 25 lidí včetně 11 lidí, bylo podle něj zraněno a hospitalizováno. Co dodat? Tak si poslechněte, co píše ruský politnavigátor. Ukrajinské ministerstvo vnitra bylo v Brovarech dekapitováno. V podezření jsou síly protizdušné obrany AFU. V důsledku havárie vrtulníků v Brovarech v kievské oblasti zahynulo vedení ukrajinského ministerstva vnitra. Oznámil to šéf národní policie Igor Klimenko, jak informuje z i serveru i Severu politnavigátor. Při leteckém neštěstí zahynulo vedení ministerstva vnitra, minister Denis Monastyrsky, první náměstek ministra Evgenii Enin a státní tajemník Jurij Lubkovič, potvrdil Klimenko. Celkem je známo 16 mrtvých, z nich devět bylo na palubě vrtulníku, včetně dvou dětí které na následky nehody zemřeli. 22 obětí je v nemocnici. V médiích a telegramových kanálech se okamžitě objevila verze, že vrtulník se nezřítil kvůli špatnému počasí nebo chybě posádky, ale kvůli ukrajinské protivzdušné obraně. Neoficiálně se uvádí, že vrtulník s vedením ukrajinského ministerstva vnitra byl zaměřen ručním přenosným protizdušným systémem Igla nebo Stinger z jedné z brigád teritoriální obrany Afu, napsal na svém blogu vojenský zpravodaj Chingiz Dambiev. Stejnou verzi podporuje i vojenský publicista Aleksej Sukonkin. Chlochlo chlo, PVO zabila ukrajinského ministra vnitra. To je ale zvrat. Říkal jsem, že se to stane za dva, tři dny. Ne dnes. Politolog Maxim Žarov naznačuje, že vedení ministerstva vnitra bylo zlikvidováno záměrně a na vině jsou hluboké rozpory uvnitř ukrajinského vedení, které se projevily včerejším odvoláním poradce prezidentské kanceláře Oleksie Arestoviče. Arestovič svou retorikou o raketové protizdušné obraně připravil půdu pro brutální výměnu vedení ukrajinského ministerstva vnitra. Co přesně si USA a Velká Británie v posledních 24 hodinách Kijevě rozdělili, je nyní hlavní vnitropolitickou intrikou na Ukrajině, řekl Žarov. Jeho kolega Sergej Markov se zároveň domnívá, že výměna funkcionářů na Ukrajině pravděpodobně nic nezmění. Připomínám, že celé vedení ukrajinského ministerstva vnitra jsou váleční zločinci, kteří se podílejí na teroru kievského režimu a jsou zodpovědní za smrt tisíců nevinných poctivých a slušných lidí. Jejich smrt nebude mít žádný politický význam. Nahradí je jiní, řekl Markov. Ekonom Alexander Dučak naznačuje, že z Havárie bude obviněno Rusko. Nedaleko mateřské školy v Brovarech se zřítil vrtulník. Vypukl požár, taková verze však je neúplná a média neuspokojí. Takže to byly rusové, buď byl vrtulník sestřelen, nebo byly překrouceny šrouby na lopatkách. No nemůže se stát, že by za to Rusko nemohlo, píše na svém kanálu Telegram. Na Ukrajině ještě zůstaneme a použijeme k tomu pokec 24 od milionářů k miliardářům, jak ukrajinští politici během roku konfliktu zbohatli. Americký časopis Forbes zveřejnil údaje o jmění předních ukrajinských politiků, to uvádí reportér. Jak se ukazuje, finanční situace nejvyšších představitelů ukrajinských úřadů se v souvislosti s konfliktem s Ruskem výrazně zlepšila. Prezident země Volodymyr Zelensky během roku více než zdvojnásobil své jmění a stal se dolarovým miliardářem. Jeho čisté jmění vzrostlo z 650 milionů dolarů na 1,5 miliardy dolarů. Do klubu miliardářů vstoupil také minister obrany Alexej Reznikov, minister zahraničí Dmitrij Kuleba a poradce šéfa prezidentské kanceláře Michail Podolia. Trochu za nejvyšším vedením země zaostává starosta hlavního města Vladimír Kličko, jehož kapitál narostl ze 150 na 800 milionů dolarů. Ve stejné době, podle hodnocení stejné publikace, velmi schudly oligarchové Ukrajiny. Nejbohatší člověk v zemi Rinat Ahmedov přišel o dvě třetiny svého majetku a bývalý prezident Petro Porošenko a dněpropetrovský podnikatel Igor Kolomojský klub miliardářů úplně opustili. Zveřejněná data ukazují zainteresovanost kievské elity na pokračování konfliktu. Dynamika mnohonásobného růstu blahobytu Zelenského a jeho okolí by také měla vyvolat otázky i u západních sponzorů. Je zřejmé, že jejich finanční pomoc končí v kapsách vedení země a nejde na udržení bojeschopnosti ozbrojených sil Ukrajiny. Ano, a běžní občané Ukrajiny by si měli položit otázku, proč vojáci umírají na frontě bez pořádných zbraní a uniforem, zatímco nejvyšší představitelé si cpou vlastní kapsy západními dolary. USA vědí, že Zelensky krade západní peníze. Úřady Spojených států si dobře uvědomují, že ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky spronevěřuje peníze přidělené Západem jako pomoc Ukrajincům. Nikdo to neskrývá, řekl bývalý ukrajinský premiér Nikolaj Azarov. Podle bývalého premiéra bude Washington tolerovat Zelenského spronevěru mnoha miliardové finanční pomoci, pokud ten bude plnit úkoly, které mu byly přiděleny. Rozkádá se to, nikdo to neskrývá a každý o tom ví. Američané to také vědí, ale dokud Zelenský řeší úkoly, které jsou pro něj stanoveny, zničit zemi, způsobit škody Rusku, budou nad tím zavírat oči. Řekl v rozhovoru pro YouTube kanál Maria. Politik se domnívá, že v tuto chvíli můžeme mluvit o krádeži zhruba dvou desítek miliard dolarů. Azarov poznamenal, že Zelenskému by neprospělo, kdyby sněmovna reprezentantů v kongresu USA provedla audit. Tady mě tak napadá. Ví vůbec někdo, kam přišly peníze, které byly poslány od nás? Teď se přesuneme do Spojených států, ale vlastně na té Ukrajině zůstaneme. Newsfront za použití amerického vojenského analytického portálu 1945. Válka na Ukrajině je pro Ameriku požehnáním. Strategie Joe Bidena na Ukrajině byla úspěšná, tvrdí právník George Monasteriakos na stránkách americké vojenské analýzy 1945. Ukrajina ničí ruskou armádu za cenu přibližně 5% ročního vojenského rozpočtu USA. To oslabuje schopnost Ruské federace vést konvenční válku proti Spojeným státům. Oslabuje za výhodnou cenu. Neobětujeme jediného amerického vojáka. Mezi další výhody strategie Washingtonu pro Ukrajinu autor uvádí následující svobodný svět se sjednotil proti ruské agresi. EU přijala devět balíčků sankcí. Německo se rozhodlo stát vojenskou mocností. Neutrální Finsko a Švédsko vstoupili do NATO. Japonsko revidovalo svou úmluvu s cílem rozvíjet útočné schopnosti. Pozice svobodného světa na Ukrajině komplikuje čínské vojenské kalkulace, a oddaluje nucené sjednocení Čínské lidové republiky s Tajvanem. Kim Jong-un dostal signál, spojené státy budou chránit své spojence v Koreji i Japonsku. Bylo zabráněno Vučičově invazi do Kosova, snížila se pravděpodobnost, že Dodik rozpoutá občanskou válku v Bosně a Hercegovině a bylo zaručeno, že Erdogan odmítne napadnout Řecko. Autor poukázal na klíč k řešení ukrajinské a všech dalších krvavých krizí ve světě, do nich jsou zapojeny Spojené státy. Budou trvat tak dlouho, dokud budou američané dostávat dávky místo rakví. Zatím nejdůležitějším úkolem je vymyslet, jak donutit Ameriku, aby za svou hegemonii zaplatila strašlivou cenu. Obecně bych chtěl milému právníkovi říci: Nespěchejte nás požvít jakmile Rusko na Ukrajině zvítězí, poslední tříklady klady Bidenovy strategie se okamžitě změní v zápory. To bude znamenat začátek kolapsu globální struktury USA a jeho trosky zasypou nejednoho právníka rusofoba. No pojďme dál. Badatelnet George Soros a Klaus Schwab na poslední chvíli zrušili svou účast na letošním samitu v Davosu. Klaus Schwab rychle následoval George Soroše a zrušil svou účast na výročním samitu Světového ekonomického fóra v Davosu, který se koná od pondělí do 20. ledna. Soros o víkendu oznámil, že se kvůli nečekanému časovému konfliktu nezúčastní pondělního zasedání Světového ekonomického fóra, a že svůj projev přednese až v březnu na bezpečnostní konferenci v Mnichově. V souvislosti se svou neúčastí šváb oznámil, že trpí blíže nespecifikovanými zdravotními problémy a proto předpokládá, že se samitu v Davosu nebude moci účastnit. Nečekaná prohlášení dvou vysoce postavených globalistů vyvolala různé fámy. Mnozí účastníci samitu v Davosu byli údajně znepokojeni tím, co se ve skutečnosti děje v zákulisí. Dostala globální elita strach? Známý internetový guru Kim.com citoval zprávu, kterou dříve zveřejnil New Punch. Ten naznačil, že elity mají strach. Ve svém tweetu Kim.com napsal – Klaus Schwab potřebuje k ochraně letošního zasedání Světového ekonomického fóra pět tisíc vojáků. Čeho se podle vás bojí? Nepřítomnost Soroše a Švába však nezabránila zbytku elity, v uvozovkách elity, aby se dosídla globalistů ve švýcarském městě Siela a zúčastnila se každoročního samitu. Stovky globalistických elit v posledních dnech přistály ve svých soukromých letadlech na letištích v Davosu, aby za zavřenými dveřmi diskutovali o takzvaných globálních výzvách, jako je změna klimatu. Bohatí a mocní se sjíždějí do Davosu, aby za zavřenými dveřmi diskutovali o klimatu a nerovnosti, přičemž využívají nejnerovnější a nejvíce znečišťující formu dopravy soukromé tryskáče. Řekla Klára Mária Šenková, evropská aktivistka Greenpeace v oblasti mobility zpravodajskému webu, Politics. Organizace Greenpeace rovněž zveřejnila novou zprávu, podle níž za loňské setkání v Davosu přiletělo na letiště 1040 soukromých letadel, což způsobilo, že emise CO2 z těchto letadel vzrostly až na čtyřnásobek týdenního průměru. Hnutí DIM25 ve svém tweetu píše, že světová elita, která do Davosu dorazila na tisíci soukromých letadlech, Vás chce poučovat o změně klimatu. Závěr. Skutečnost, že účastníci Světového ekonomického fóra houfně přijíždějí nebo přilétají soukromými letadly jen proto, aby diskutovali o klimatické krizi, je při nejmenším pokrytectví. Kdyby skutečně existovala klimatická krize, nejezdili by tito tzv. bojovníci za klima veřejnou dopravou, aby zachránili planetu? Možná, že krize, kterou Světové ekonomické fórum propaguje, je jen falešný humbuk. Mám před sebou francouzský portál Resistance Republicaine, tedy republikánský odboj. Titulek článku říká: British Airways představila nové uniformy pro muslimky. A podtitulek: nové uniformy pro muslimské ženy v souladu s právem šaria, islamizace spojeného království a další ústupek nemuslimů islámským normám a právům. Západní civilizace nakonec zemře na tisíc ran, které jí budou jedna po druhé uštědřeny. Letecká společnost British Airways poprvé po téměř 20 letech představila nové uniformy, Ženský palubní personál bude moci nosit kombinézy, což společnost označuje za první novinku v leteckém průmyslu. Kromě toho budou mít muslimové možnost volby nosit tuniky a hijáby, oznámila to společnost v tiskové zprávě. Nové inkluzivní uniformy letecké společnosti, které jsou v souladu se šarijou a které navrhl britský návrhář a kejčí Oswald Barteng, bude od jara 2023 nosit 30 000 zaměstnanců letecké společnosti. Naše uniforma je ikonou naší značky, která nás bude provázet i v budoucnosti, bude reprezentovat to nejlepší z moderní Británie a pomůže nám poskytovat našim zákazníkům originální britské služby. A dodává: Od začátku šlo o naše lidi. Chtěli jsme vytvořit kolekci uniformem, na které budou naši zaměstnanci hrdí a jsme přesvědčeni, že se nám to s pomocí víc než 1500 kolegů podařilo. To řekl Sean Doyle, výkonný ředitel British Airways. Hijab v islámu symbolizuje mužskou nadvládu a islámskou nadřazenost a je pravým opakem rovnosti pro všechny nebo inkluze má jasně identifikovat jiného jako způsob odlišení muslimů od nevěřících nebo káfirů. British Airways je národní letecká společnost Spojeného království. Sídlo společnosti se nachází v Londýně, nedaleko jejího centra na letišti Heathrow. Jak nedávno informovala americká nadace Rair, islamizace Británie je v plném proudu – Nejoblíbenějším jménem dětí narozených v Anglii v roce 2022 je Mohamed. Islám se na náboženské scéně rychle rozvíjí. Při sčítání lidu v roce 2011 žilo v zemi 2,7 milionů muslimů. To je 4,9% obyvatel. Při sčítání lidu v roce 2021, tedy o 10 let později, Žilo v zemi 3,9 milionů muslimů, což je 6,5 což představuje nárůst o 44 za pouhých 10 let. Poprvé od 7. století našeho letopočtu už Anglie není převážně křesťanská. Křesťanství se stává náboženstvím minulosti, islám se stává náboženstvím budoucnosti. Takže pozor, malé Angličanky se změnily. A jen pro dokreslení uvedu podíl obyvatelstva v některých britských městech. V Birminghamu je to 29,9 muslimů, v Lícu 7,8 v Sheffieldu 10,3 v Bedfordu 30,5 v Manchesteru 22,3 v Licestru 23,5 a v Blackburnu 35 v Lutonu pak 32,9 Následuje blok Michal a Petr Kom. EU, fialový hladomor. Nejvyšší daně na potraviny v EU nestačí, ještě se budou zvyšovat. Doslova všechny vlády celého světa letos snižují daně na elektřinu, plyn, léky a potraviny aby pomohli svým občanům přežít současnou krizi. Jediná vláda Česka, druhé nejhorší země světa, jde opět proti proudu a bude letos lidem daně zvyšovat. Je na čase, abychom se situaci v Česku i na Slovensku podívali podrobněji. Včera agentura Moody's, jedna ze čtyř rejtingových agentur světa, oznámila, že se Evropa zřítí do dlouhodobé krize. Za nejhůře postižené země budou Slovensko, Německo a Itálie. Že se jejich ekonomika zhroutí na pandemickou úroveň a že jižní země EU budou čelit hrozbě státního bankrotu. Zatímco bude přetrvávat vysoká úroveň inflace, mohlo by to mít pro některé jihoevropské země extrémně vážné důsledky pro hodnocení úvěrového rizika. Tyto chmurné předpovědi ekonomického chaosu a zbídačení obyvatel EU rostou s každým dnem jako houby po dešti. Česká vláda se ale chystá místo pomoci a úlev lidem zvyšovat daně. Čeští asociálové združení kolem Petra Fialy se rozhodli sedřít z chudých Čechů kůži zaživa, asi aby se jim pomstili za volbu Baviše v prvním kole prezidentské volby. Zatímco 23 zemí EU už za poslední tři měsíce snížilo daně na potraviny, léky, plyn a elektřinu, fialoví gauneři budou tyto daně jako jediní v Evropě zvyšovat. V Česku tak mají jako v jediné zemi na světě pouze chudí lidé platit náklady na ukrajinskou válku a další fialové nesmysly. Turecké hospodářství v uvozovkách je starý český termín pro vládu ekonomických diletantů a zlodějů, kteří před 150 lety svými machinacemi proslavili Turecko po celém světě. Brzy se ale už místo termínu Turecké hospodářství začne po celém světě používat nový termín fialové hospodářství. Dnešní Turecko zažívá nejen na rozdíl od Česka jako jediná evropská země ekonomický boom, Růst exportu a příliv turistů ale už se také rozhodlo, že sníží daň DPH na potraviny z 8 na 1 A DPH na elektřinu na pouhých 8%, aby snížil inflaci, která turky jako všechny obyvatele světa letos trápí. Ve fialovém hospodářství ale platí opačná pravidla, daně se zvyšují, aby se inflace zvýšila. V Česku se tak opakuje situace z minulé krize 2008 až 13. Současná ODS opět, aby byla zvolena, slíbila, že nebude zvyšovat daně i DPH, ale jakmile se uhnízdila v parlamentu, už chce daně a DPH zvyšovat. V Česku tomu bylo podobně v roce 2010, když vláda ODS zvýšila sazby daně DPH z 10 na 15 a z 15 na 21 Později vláda sobotky a babiše zavedla sníženou sazbu 10% zejména na léky, vodné a stočné, knihy, časopisy, noviny a ubytování. Nyní chce ale fialová vláda zavést jedinou sníženou daň na 13 až 14%. Pokud se ovšem podíváme do Španělska, zjistíme, že tam byla letos daň na potraviny snížena ze 4% na 0%. Co udělá ve stejné době Lidojet Fiala? Zvýší daň na kojeneckou výživu a léky z 10 na 14 Daň na potraviny sníží z 15 na 14 proč? Aby zvýšil zisky obchodním řetězcům, protože ty si zlevnění o 1% stačí rády do své kapsy. Rozumíte tomu, ve Španělsku se dosud platila 4% daň na běžné pečivo, mouku, mléko, síry, vejce, ovoce, zeleniny, luštěniny, hlízy, obiloviny, knihy, noviny, časopisy, léky a sociální byty a bydlení. Teď bude na tyto potraviny a ostatní 0%. Ale v Česku 14% na všechno, co je ve Španělsku za 0% nebo za 4%. Španělsko dále snižuje DPH zemního plynu z 21 na 5%. DPH na elektřinu z 10% na 5%. V Česku je přitom stále fialová daň na plyn a elektřinu 21 V Belgii se platí DPH s energie jen 6 Eurokrati se statisícovými platy se tam mají dobře. Ve Finsku se snížila daň na elektřinu jen na 10 a na jízdy veřejnou dopravou na 0 Portugalsko snížilo daň z elektřiny ze 13 na pouhých 6 a nejbohatší země EU Lucembursko snižuje od 1. ledna daně na plyn a elektřinu z 8 na 7 a daně na léky, vodu, noviny a potraviny na 3 Co nám zbývá nešít k volbám a demonstrovat? Jedině tak se fialových lidojedů zbavíme. A teď si dáme zvědavce, jako už mnohokrát, ale promlouvat k nám bude přímo pan domácí Vladimír Stvora. Masivní vybíjení kuřat může být předzvěstí něčeho horšího. Poslední měsíce, v podstatě od podzimu minulého roku, dochází v Evropě k systematickému masivnímu vybíjení kuřat. Manté je vždy stejná. Řádí prý kuřecí pandemie ptačí chřipka, způsobována pravděpodobně uměle vytvořeným virem H5N1. Podle Wikipedie se virus objevil poprvé ve Skotsku v roce 1959. Vyznačuje se nejen vysokou nakažlivostí, úmrtností a rychlým šířením ptačí populací, ale také schopností infikovat a usmrtit člověka. Tolik Wikipedie která si ale poněkud protiřečí. V prvním odstavci bu, bu, bu schopnost infikovat a usmrtit člověka, v druhém odstavci uvádí, neexistuje efektivní způsob přenosu viru mezi lidmi a i přenos ptáků na člověka není nijak častý, ale dojdeli k němu je úmrtnost pacientů velmi vysoká. Tak jak je to s tím přenosem? Na serveru osel.cz vyšel před 17 roky článek virus H5N1, čeho se bát a čeho ne, kde se píše, před vypuknutím ptačí chřipky v Turecku vykazovaly oficiální statistiky 142 případů nákazy člověka věrem H5N1, z toho asi polovina skončila smrtí. Situace je vážná především s ohledem na blížící se sezónu obyčejných chřipek vyvolaných viry H1N1 a H3N2. Pokud se tyto viry u některého pacienta potkají s ptačím virem H5N1, můžou se skombinovat na bestii, která si vezme z obou rodičů to nejhorší. Od obyčejných virů umění šířit se rychle z člověka na člověka od viru ptačí chřipky schopnost zabíjet. Proto představuje každé ohnisko nákazy virem H5N1 vážné potenciální riziko. Někteří virologové přesto považují obavy z viru ptačí chřipky za přehnané. Ten virus měl nespočet příležitostí, aby zmutoval na kmen schopný vyvolat pandemii. Zatím to neudělal. A je proto vysoce pravděpodobné, že to vůbec nedovede tvrdí virolog Peter Páez z New Yorkské Mount Sinai School of Medicine. Takže je tady klasické strašení. Virus nezmutoval, ale mohl by. A ten nezmutovaný na člověka leze velmi nerad. Člověk v podstatě musí dělat příkusy, aby to dostal. Když už to dostane, pravděpodobnost přenosu na druhého člověka je nula. Zatím takový případ nebyl zaznamenán. Přesto jsou přijímaná opatření fanatická a drastická, jako by šlo o choleru střiženou morem. U ptáků se onemocnění projevuje ve dvou formách. Při lehčí bývá příznakem jen zježené peří nebo méně početné snášky vajec. Těžší forma je pro ptáky vysoce nakažlivá a vede k úhynu. Onemocnění postihuje velkou část vnitřních orgánů a úmrtnost nakaženého ptactva za 48 hodin po nakažení dosahuje 100%. Výše uvedené tvrdí WHO. A my víme, že co tvrdí WHO, nemusí být úplně přesné. Četl jsem někde, že v málochovu je skutečná úmrtnost na ptačí chřipku kolem 5%. Navíc my ani netestujeme, zda jde o lehčí nebo těžší formu onemocnění. Nedáme tomu čas. Přesto se vybíjejí tisíce kuřat a to způsobem, který rozhodně není košer. V malém množství by přicházela v úvahu smrtící injekce, ale zabít stovky tisíc kuřat injekcí je drahé a pomalé, takže se to dělá plynem. Podle článku na i dnes jsou dvě možnosti. Hala se utěsní, a dovnitř se napustí CO2. Jenže je to plý náročné na čas a prostředky, takže nejjednodušší je pochytat nebo há kuřata, mrsknout je do přenosných kontejnerů, pěkně hlava na hlavě a ten pak utěstit a napustit CO2. Článek smrt kuřat zlehčuje, prý kuřata netrpí. Jenom chvilku, když padají rukávem, který vede do kontejneru, pak už zřejmě, podle článku, v tom kontejneru jen tak leží na sobě, přičemž spodním vrstvám je příjemně teplo. A když konečně napustí kontejner CO2, stačí prý dvě nadechnutí a jsou v kuřecím nebi. Mám o těch dvou nadechnutích velké pochybnosti. Kysličník uhličitý, tedy CO2 není ve své podstatě jedovatý na rozdíl například od kianovodíku. Lidé a zvířata přijímají vzduch prostřednictvím horních cez dýchacích, ten putuje až do plic, vzduch mimo jiné obsahuje kyslí, který se vstřebává přímo do krve. Na češ reaguje s červeným krevním barvivem neboli hemoglobinem. Výsledkem toho je pak další reakce buněčné dýchání. Právě jejím produktem je již zmíněný oxid uhličitý, který z buněk tkání putuje do krevního řečiště. Zde se tato látka váže rovnoměrně na krevní plazmu a hemoglobín. CO2 se samozřejmě rozpouští i v dalších tělesných tekutinách. Vyšší koncentrace oxidu uhličitého způsobí jednoduše narušení uhličitanové rovnováhy v nejpohyblivější a nejčervenější tkání těla. Tím pádem dochází k metabolickému stavu tzv. acidóze. Proces umírání nádechem vdechnutí CO2 trvá řádově i desítky minut. Myslím si, že kuřata před smrtí udušením hrozně trpí. Kdo považuje kuřata a slepice za příliš hloupé, měl by vidět například film Bába z ledu. Je o něčem úplně jiném, ale ve filmu hraje i slepice Adéla, o kterou se stará samorost Broňa. A nebo si o tom něco přečíst na internetu, Například článek Slepice jsou chytré. Americký populárně vědecký časopis Scientific American mluví o inteligenci slepic jako o překvapující a senzační, protože slepice jsou chytré a chápou svět, ve kterém žijí, což vyvolává poměrně znepokojivé myšlenky vzhledem k tomu, jak s nimi zacházíme ve velkochovech. Doktor Lori Marino, neurovědec, který studuje poznávací schopnosti, emoce a chování slepic, přistupuje k odvěké otázce, zda jsou slepice chytré, zcela unikátně. V roce 2017 řekl časopisu Mental Floss, neexistuje moc vědeckých prací, které by se věnovaly studiu slepičího vnímání, protože když předpokládáte, že někdo danou vlastnost nemá, nebudete ji zkoumat. Ty studie, které ale realizovány byly, jsou velmi přesvědčivé. A na celém tom hromadném vybíjení kuřat mi vadí několik věcí. Zbytečnost, virus H5N1 nepředstavuje pro člověka nebezpečí, hloupost, vybíjet stovky tisíc perfektně zdravých slepic je hloupost non plus ultra. Ignorace vědy, víme dost o tom, jak funguje promoření v populaci. Bylo by jednodušší a levnější nechat chov promořit, po případě i očkovat. Ty kusy, které přežijí, použít jako základ na nový chov odolných jedinců s časem vybudovanou vrozenou imunitou vůči H5N1. Chování veterinářů Vždycky jsem si myslel, že veterinu jdou studovat lidé, kteří mají rádi zvířata. A dnes tito milovníci zvířačke Tempéra nechávají sadisticky zabít stovky tisíc živých tvorů. Chování hasičů mají pomáhat zachraňovat životy a nepracovat v roli katů vykonávajících rozsudky smrti. V této souvislosti mě napadá mrazivá analogie s knihou 451 stupňů Fahrenheita Ray Tam také byli hasiči použití k zakládání požáru místo k jejich hašení, pokud přišlo na člověka udání, že má doma knihy. Mlčení spolků na ochranu zvířat. Kde jsou ti mladí, co na náměstích lezli do klecí, aby zdůraznili nelidskost klecových chovů. Mlčení zelených zachránců planety, včetně gréty. Ten kysličník uhličitý se po vykonání poprav nenatahuje zpět, ale vypouští se volně do atmosféry. A ano, je to ten stejný plyn, za který platíme emisní povolenky. Takže mě napadá, zaplatili už vrazi zvířat za zahřívání planety? Krutost. Dusit slepice plynem v kontejnerech je strašné. Ležernost a bagatelizace utrpení živých tvorů. Buď se o utrpení slepic nemluví, nebo se to zlehčuje. Nadřazenost. Pocit, že my lidé jsme bohové a můžeme cokoliv, včetně způsobování nekonečného utrpení nižším tvorům. Zhrubnutí a znecitlivění lidské populace. Příprava nové pandemie, které pro nás mají být připravené a které by čase mohly vyústit k podobnému nakládání i s lidmi. Zastavme se u posledního bodu, Něco mi říká, že nic se neděje náhodou a vše má svůj účel. Možná to šílené hromadné vybíjení drůbeže není jen hloupost a tupost veterinářů, či prevence a strach z nákazy. Možná je to součást mentální přípravy nás, lidí, k časům, které pro nás chystají. K časům, kdy na životě nebude záležet ani zamák, a to nejen u zvířat, ale i u lidí. Nedá se nic dělat, ale na závěr si musíme dát komentář Jindřicha Kulhavého. Titulek má, fiala je asi snílek. Úroveň odtržení Petra Fialy od reality začíná být neuměrně vysoká. Přestože v úterý se poslanci ANO a SPD pokusili vyvolat neúspěšně diskuzi o vyslovení nedůvěře vládě, matematika zapracovala a jejich nedostatečné zastoupení nestačilo ani na ten pokus. Ego pěti koalice se znáší vysoko v oblacích. Jejich kandidát na prezidenta Petr Pavel postoupil do druhého kola voleb z prvního místa, byť o nevelký počet hlasů, přičemž k posunutí do čela napomohla dvě města, tedy Praha a Brno. K velkým nadějím napomohla vysoká návštěva generálova předvolebního mítinku v ústí nad Labem, připomínajícího s zaplněným tamním náměstím některou z protivládních podzimních demonstrací, ovšem s absencí českých vlajek. Fotka se vše, záběry se dají zmanipulovat, nicméně Dav tam byl a zdá se, že početný zástup příznivců Pavla je v současné situaci, ve které se zdevastovaná Česká republika nachází a s výhledem na ještě horší budoucnost doslova šťastný. Jinak si ani nelze vysvětlit mohutnou účast ústečáků. Možná je v tamní lokalitě pořádáno málo kulturních akcí a vzali to jako jejich náhradu. Jisté je, že marketingový tým Petra Pavla odvedl dobrou práci. Naopak za drzost lze považovat Pavlovu pětní vzpomínku na sebe upáleného studenta Jana Palacha. Komunistický armádní rozvědčík stál při tzv. Palachovo týdnu v roce 89 předcházejícímu tzv. sametové revoluci na protibřehu a jistě fandil policistům z obušky nahánějícími nás po národní třídě a vysazujícími demonstranty pozdě v noci po jednom z autobusu na Brdech. Jeho gumová páteř tak byla opět v úterý při této vzpomínce v akci. Andrej Babiš zatím udržuje klid. Předem prohlásil, že vynechá debatu prezidentských kandidátů na ČT, což je při přístupu tamní galérky v celku logické. Je s podivem, že v době své účasti v sobotkové vládě a později i v jím vedené Babiš neudělal nic proto, aby vyčistil chlév na Kavčí horách tamní osazenstvo na něj čtí síru již tolik let, v každých volbách se mobilizuje proti němu a dlouhodobě nadržuje TOP 09, Pirátům, Stan a KDU ČSL a nyní i ODS, udržuje linii evropské liberální a pochybné demokracie, zásobuje občany naprosto zmanipulovanými informacemi, Babiš dostával prostor jen ve chvíli, kdy se připojil k protiruskému tažení, to je stvrbětice, či pandemickému běsnění. Jinak proti němu stojí moderátoři vždy v opozici a připískávají každému, kdo jde proti Babišovi, tedy pokud to není SPD. Ta jediná má ještě menší popularitu, jenže za to si může částečně sama svou relativně nedostatečnou opoziční činností. Poslanci SPD by měli stát v čele většiny demonstrací a nenechávat aktivitu jen na lidech, po nich se stát dokáže vozit a dostávat je před soud či do insolvencí. Andrej Babiš tak zatím vypadá relativně pasivně a v době cestování Pavla po zemi vystál frontu na prohlídku korunovačních klenotů. Jakoby nevěřil, že sám z pozice prezidenta bude moci nechat je vystavit a zároveň je tak vidět opět zblízka. Přesto očekáváme, že zahájili Babiš ofenzívu, bez níž Pavla jen těžko přinutí po vyhlášení výsledků druhého kola zamračení. Vraťme se k Fialovi. Ten při obhajobě vlády lže, až se mu od úst práší. Na všechny strany pije ódy na vlastní úspěchy. Prý nám zajistil přijatelné ceny elektřiny. Máme nejvyšší na světě. Dostatek plynu v zásobnících nepatří nám. Stát provádí úspěšně ekonomickou krizí, máme jednu z největších inflací v Evropě. Ceny pohoných hmot se vrátily do původní výše, jen jsou po výkyvech stále o 5 korun vyšší, než byly před ukrajinskou událostí. A to zvrat ještě letos směrem nahoru přijde pochválil své evropské předsednictví, jehož dopady v dalším zdražováním kvůli naprosto nepochopitelné aktivitě naší vlády pocítíme od ledna 2025 a přispění k rozšíření obchodu se zdraženými emisními povolenkami znamená další krok k likvidaci českého průmyslu a k tomu všemu se ani nepokusil vzepřít Evropské komisi a rozhodnutí o tom, že budeme mít v řadě potravin nadrcené a těžkostravitelné brouky. Přidejme ještě vybíjení českých chovů drůbeže, na kterém se v České republice spolu s veterinární zprávou nelogicky podílí a není schopna a ochotna mu zabránit, což je další negativní zásah do fungování státu, O dopadech jakési ptačí chřipky a relevantním boji s ní by bylo možno vést stejně dlouhé diskuze, jako to je v případu pandemie. Dále zmiňuje zajištění svobody slova, což je v kontrastu s činností Ministerstva spravedlnosti a jejím omezováním na internetu a najímáním naprosto kontroverzních v uvozovkách odborníků na boj s dezinformacemi. No a ještě je tu úspěšná integrace ukrajinců a účinná pomoc zelenského režimu. Nic z toho nebrání Fialovi vyslat letadlem přepravovanou delegaci do Davosu vedenou síkelou kde se naši představitelé budou být do prsou a jistě zmíní další úspěchy v snižování emisí CO2 formou uzavírání průmyslových podniků a snižování spotřeby plynu díky vynucené schopnosti části zblblého českého národa žít v chladných bytech a domech. Vážení přátelé, je třeba konstatovat, že i my Češi, moravané a slezané, jsme se úplně zbláznili, když jen přihlížíme. Existují mezi námi dokonce i tací, pro které je Fiala nejlepší možný premiér, jeho vládu považují za dostatečně kvalitně pracující a dají tak i svůj hlas kandidátovi pěti koalice v prezidentských volbách. Přitom za logické bychom považovali to, kdyby prezidentské volby dopadly dle poměru skutečných obdivovatelů ANO a naopak jiných, spokojených s vládou pěti koalice. Tedy 30 voličů dává přednost ano, a 20 občanů je reálně spokojeno s fialovým běsněním. Ta čísla jsou výsledky různých průzkumů, to jsme si nevytáhnuli z rukávu. A zbytek by mohl v klidu sedět doma, protože mu ničím Babiš neimponuje a pěti koalici označuje spíše za pěti demolici. Jenže logika se vytrácí. A v ústí bylo plno lidí, kteří milují Pavla a tím i Fialu, Pekarovou Adamovou, Jurečku Rakušana a Černochovou. Na závěr ještě malé světlo v jinak černé temnotě. Právě Černochová by ráda následovala Palacha a v případu zvolení Babiše za prezidenta se chce upálit. A to je, přátelé, skutečně výzva. Co vy na to? Nestálo by za to vidět primitivní hořící louč před ministerstvem války? Všechno má svůj začátek i konec. Má jej i dnešní monitor. Za chvíli se naplní jeho 60. minuta, takže před koncem se ještě podíváme, kolik času chybí do startu druhého kola prezidentské volby. Do neděle zbývají ještě dva dny. Od neděle začne odpočítávání jako při startu kosmické rakety. 5, 4, 3, 2, 1. Ale opravdu až od neděle. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich svobodného rády loučí a na setkání v pondělí, ovšem bucha cenzor, se těší Ivan Votava. Nashledanou. dovolej mi, pane generále, abych je úctivě pozdravil a z eventuální války nenadále, abych se jim předem omluvil. Kdyby zítra na místo snídaně začalo se mobilizovat, těžko bych mohl kráčet odhodlaně do války se zaangažovat. Museli by nejdřív přemluvit mou ženu, kdybych se jí od snídaně zvedl. Nerada mě pouští do terénu, to bych se bal vrátit z války domů zpět. Co by tomu řekli moji kluci, kdyby jsem se válce věnoval? Vždycky jsem měl tisíc výmluv hergot kruci, než abych si s nimi na vojáky hrál. Co by tomu řeklo moje zdraví, to když se zkazí, už se nespraví. Vždyť i na klinikách lékaři když slaví tak připijej hlavně na zdraví. Co by řekl můj nadřízený z práce, ten když mě pět minut nevidí, hned to pozoruj ve obálce, ztrátou výkonnostních premií. Co by řekl můj přítel z Marylandu, kdybych tam někde v Americe stanoval. Často píše sice přijeď o víkendu, ale s jakou by mě asi přivítal. Těžko bych mohl kráčet odhodlaně a do války ruksak pakovat, kdyby zítra na místo snídaně začalo se mobilizovat. Závěrem chci poníženě prosit, kdyby si chtěli najít jinou zábavu. U nás nemá, kdo v kýblech mal tu nosit, fakt si zet za novou ostravu. Venku by jim zčervenali tváře, lid by na ně přestal hledět úkosem. Já bych nyní měl do kalamáře a žili bychom všichni rovnou za nosem.